Povedá z Pavrlíku, tentokrát je tady ten druhý díl a mně se stalo, že já jsem vyhrál. Raz, platil jsem a prohrál jsem, to znamená, že jsem musel smazat toho, takže nic. Jo, ukáž tu šelenu. To já jsem další, prosím, nebaní tu šelenu. Jestli dáš ban na šelenu, tak tě zničím. Lidi, prostě já jsem hrál a jsem to prohrál. Takže jsem klesl a doufám, že to vyhraju. Ale my jsme na konci musel zařvat i to zprosté sledo. Kamr. Ne. Já jsem hrál s Bělou, která se jmenuje pro hráč, ale má ona se mě musí nechala zabít. To je strašný. Prosím tě. Vem si někoho, kamo. Oni, my máme 11, 9, 5 a oni mají 3, 1 a 8. Spadl, mám 11. Na to mám prasky, takže to nevidím, ale lidi, já vám musím ukázat něco. Světě tohle. Prostě. Ok, jdeme na to. Let's do this! Teď nebudu moc mluvit, protože se budu soustředit hlavně. Ne, prostě ne. Já musím. Jak říkám, nebudu moc mluvit, protože se budu hlavně Tam je, tak já nevím.